Franta Mimozemšťan je o tom, že Mimozemšťan omylem havaruje místo do Texasu, tak do vesnice na Moravě. A samozřejmě se setká s místním obyvatelstvem a neprobíhá to úplně tak jako v amerických filmech, ale spíš tak jako v těch našich českých. Já jdu Františka. Pro mě je to takový herecký dár v zásadě, dalo by se říct, protože člověk může jít ze hranice svých vlastních možností a možná ještě dál. Moje postava se jmenuje Božena. Vypadá takhle. To dost vypovídá. O jejím charakteru je to zarytá pankerka, má pořád rozmazanou řasenku a ničeho se nebojí. Tenhle pohřeb je trošku speciální, protože při něm dojde samozřejmě k nějakému incidentu, trošku mimozemskému. Tak já zde hraji pana faráře, který se snaží uhájit místo hrobu pro někoho jiného, než koho mi tam strkají. Opust nám naše viny! Pak se snažím uhájit klid na hřbitově. A obojí se mi nepovede. Je tam spousta vlastně komediálních herců, kteří ten timing umí. Je tam Leoš Noha. Já jsem původně myslel, že bude Ruda točit Marišu a že jsem konečně od něj dostal hlavní roli. Ale pak jsem se dověděl, že to je nějaký traktorista Vávra, takže tam hraju traktoristu Vávru. Vasil Fridrich. Já hraju otopická starostu celé vesnice, kde se příběh odehrává. Má rád, když je tam úplně klid, když se nic neděje, což se mu bohužel ten sen moc neplní. Je tam ohromný talent Filip Březina, český Jim Carrey. Hraju roli, která se jmenuje Blažej. Je to mladý kluk, samozřejmě, že jo? Vzhledem k událostem, které se tady dějou, se snaží všem dokázat, že toho mimozemšťana opravdu viděl. Je mimozemšťan. Je tam Erika Stárková. Stvárňuju policistku, je pověstná svou fackou, kdy složí k zemi i dvoumetrovýho chlapa. Tam dává do pucu celou tu vesnici, no. Já s Rudou pracuji už mnoho let, takže mně to přijde přirozený, že když točí film a řekne mi, mám tam dvoudenní roli, přijdeš, takže já jsem nastoupil bez keců. Toho mimozemštěna chce za každou cenu dostat. Dobrý den. Chce ho usmažit, je to prostě archetyp, který je samozřejmě Langošovi ušitej na tělo. Kde je ta mimozemská svině? A hraje to naprosto perfektně. Přijďte do kina na film Franta Mimozemšťan. Také v něm hraji.